Vstupte s námi do světa HBB TV. Je to snadné. Stačí mít televizi připojenou k internetu a stisknout červené tlačítko na vašem ovladači. Dostanete se tak do světa, kde najdete vše z archivu televize Prima, kompletní televizní program, předpověď počasí, jednoduché hry a mnoho dalšího. Co si vyberete, už je jen na vás. HBB TV spojuje výhody internetu a televize. Cílí na konkrétní televizní obrazovku dle lokace, obsahu, zájmu diváků, času a dalších kritérií. Umožňuje sbírat mobilní čísla, lze vytvořit rychlý průzkum s přesnými výsledky. HBB TV umožňuje zobrazovat reklamní sdělení na největší obrazovce v domácnosti a navíc zprostředkovat interakci s divákem. Na základě testu oční kamerou víme, že takováto sdělení vnímá přes 97% diváků. Červené tlačítko vidí více než 2,2 miliony diváků a stále tento počet roste. Nabízíme rychlý, jednoduchý a efektivní způsob, jak můžete vstoupit do obýváku našich diváků. To vše za pomocí reklamních formátů, jako jsou videoreklama, switch-in, synchro. To koukáte, co? Jsme skoro jako vy. Menu button a mnoho další, například switch to play, game skin, leaderboard ad. Vstupte s námi do světa HBB TV nyní s aplikací zdarma. Exkluzivně prodává Media Club.